neděli přivítáme na domácím hřišti Karvinou, 13. tým po dosavadním průběhu české nejvyšší soutěže. Do nového ročníku karvinští vstoupili úspěšně výhrou 2-0 nad Jihlavou, jenže poté už měli důvodů k radosti málo. Remizovali pouze s Mladou Boleslaví, zatímco Bohemce, Zlínu a Liberci o jednu branku podlehli. V 5 odehraných zápasech navíc vstřelili pouze 4 branky díky Šislerovi, Moravcovi, Kalabiškovi a Wagnerovi. Nejvýznamnější letní změna se v Karviné udála na postu brankáře. Jan Laštůvka přestoupil do Slávie, odkud na hostování přišel Martin Berkovec. Karviná si v září stejně jako Sparta zahraje také 3. kolo MOL Cupu. Poté, co po výhře 2-0 vyřadila Slavičín, ji čeká hanácká Slávie Kroměříž. Karvinou na Letné přivítáme v neděli 10. září od 18 hodin.